Často se mě ptáte, jestli bych vás nenaučil nějaký kouzlo. Dneska udělám velkou výjimku a jedno vás naučím. Budete potřebovat balíček karet, který před divákem zamícháte. A potom všem dáte divákovi vybrat jakoukoliv jednu kartu. Může to být jakákoliv z těchhle, třeba tato. Nedíváte se, kartu dáte na spod balíčku a všechny karty vložíte do krabičky, kterou uzavřete. Potom si vezmete fix a namalujete si na krabičku dveře. Potom tajně, aby vás nikdo neviděl, se podíváte na ty dveře, které si takhle otevřete a zjistíte divákovou kartu, v tomto případě král křížový. To proběhne v rychlosti, také v rychlosti dvířka uzavřete, vytáhnete opět všechny karty z krabičky ven a odhalíte divákovou kartu, řeknete, že to byl král křížový. Divák je skeptický a chce si prohlídnout krabičku, tak předtím, než si to vlastně vyžádá, tak musíte zamést stopy a ty dvířka takhle smazat. Teď už je krabička prohlídnutelná. Doufám, že se vám kouzlo líbilo.